A jako poslední máme u kamery trenérku hostujícího týmu FBŠ Bohemians Dominiku Steinbachovou, kterou poprosím o krátké zhodnocení zápasu z pohledu trenéra. Tak dneska hodně ubojovaný utkání, přece jenom tady ten povrch trochu specifický, takže tu první třetinu jsme se s tím hodně zžívali, ale myslím si, že pak jsme si vytvářeli čím dál tím víc příležitostí a možná jsme mohli i mít trošku větší ten náskok, kdybychom ty příležitosti proměňovali. Zároveň, že Denice docela hrozily z těch breaků, naše golmanka zachytala perfektně, holky fakt makaly dozadu, takže jsme si to pohlídali a vlastně výsledek asi 4-1 tomu odpovídá. Byl nějaký moment situace, která rozhodla o výsledku? Jak něco, čeho jste si všimla? Asi to, že jsme odskočili na těch 3-1, tak se holky začaly věřit a byly na tom hřišti zase trošku lepší a potom ta ubráněná přesilovka nám samozřejmě taky dodala to sebevědomí, že už prostě si pro to vítězství půjdeme. Super, já poděkuji za rozhovor, popřeju příjemnou cestu domů a hodně štěstí ve zbytku sezóny. Děkujeme. Máme u kamery nejlepší hráčku hostujícího týmu FBŠ Bohemians, Kláru Minářovou, která by nám teďka mohla říct něco k zhodnocení zápasu ze svého pohledu. Takže první třetinu jsme docela bojovali s povrchem, protože přeci jenom ta palubovka už na to nejsme zvyklí na tom hrát, takže první třetina z nás, z našeho pohledu byla hrozná, že nám to odskakovalo a nejsme si na to zvykli, jak byla druhá třetina a pak bych řekla, že tak jako postupem druhé třetiny jsme se do toho začali dostávat a zvykli jsme si na to a bylo to lepší a lepší, no, třetí třetinu jsme dohráli tak, jak jsme si představovali. Byl nějaký moment nebo situace, která rozhodla o výsledku? Rozhodla, no, tak my jsme tam dali dva ty rychlý góly, na nějaký, myslím, 3-1 to bylo a pak už jsme si to tak nějak jako pohlídali a samozřejmě ten čtvrtý gól to byl takový pojišťovák, no. Na domácí v tomhle zápase přišlo docela dost fanoušků, bylo to pro vás zpestření po loňské sezóně, kdy vlastně jste fanoušky vlastně v hale ani neviděli? Jo, bylo to strašně super, musím říct, jako, že to kvituju, protože tohle bylo perfektní, no, ta atmosféra, nejsme na to zvyklí, no, loni bez fanoušků, takže tohle bylo super. Tak já poděkuji za rozhovor a popřeju příjemnou cestu domů. Díky moc. Díky. U kamery trenéra domácího týmu Jiřího Starého, který by nám měl teďka říct nějaké svoje zhodnocení zápasu, tak poprosím. Zápas to byl těžký, plný soubojů, nebyl úplně pohledný florbal. Myslím si, že rozhodla druhá třetina, kdy jsme bohužel nedokázali úplně hrát se soupeřem, tak jak bychom potřebovali. Řekl bych, že ve třetí jsme se dokázali dost zvednout a vytvořit i nějaký tlak, ale bylo to všechno takové neúplně efektivní a bohužel to zakončení jsme se moc nedostávali a vyrovnat jsme ten zápas nedokázali. Já myslím, že otázkama ke hře nebudu dále trápit, ale jak se hrálo před celkem zaplněnou halou Vodova, tak nějaké zhodnocení, poděkování fanouškům? Atmosféra byla vynikající, po dlouhé době zase nějací diváci a opravdu hodně diváků a je to jenom o to větší škoda, že jsme prostě nedokázali ty diváky potěšit a urvat aspoň nějaké prodloužení nebo rovnou výhru, ale bohužel, no. Já poděkuji za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. A teďka máme u kamery nejlepší hráčku domácího týmu K1 Florbal Židenice. Poprosím o krátké zhodnocení zápasu. Tak soupeřky mají zasloužené vítězství a my jsme se aspoň vyzkoušeli obranu. To je všechno, co nám k tomu řekneš? No. Dobře, bylo tady přes 200 fanoušků údajně, tak jak se ti před nima hrálo? Hecovala tě nějak atmosféra? Tak samozřejmě hecovala, ale nějak zvlášť jsem to nevnímala. Snažila jsem se soustředit na zápas. Chtěla bys to tak klasicky, aby byly ochozy plnější? Určitě, ale... Tak snad nám to situace neuzavře a děkuji za rozhovor.